Děti z Rohova oslavili Den země bohulibou činností. Společně s pedagogy a zaměstnanci obce se pustili do sázení stromů v místním lesíku. Jsme se ve spolupráci se základní školou v Sudicích, respektive se žáky, rohovskými žáky, sešli v obecním lesíku, říkáme mu v druhém dole, kde se konec konců setkáváme krom loňského roku pravidelně už několik let. Samotný starosta ocenil činnost žáků. Výsledky jsou zřetelné právě v místním lese, kde se zeleni velmi daří. Ještě před, řekněme, 6-7 lety byla tato lokalita naprostá džungle a ve spolupráci s našimi myslivci, obecními zaměstnanci, se podařilo tu plochu připravit, no a s našimi dětmi ze základní školy se zde provádí výsadba nových lesních stromků. Jde převážně o jehličnaté stromy, ať už jsou to borovičky nebo i smrčky, ale taky je tady velká početná skupina listnáčů, ať už jsou to duby, buky, jsou tady vlastně i modřiny, takže takový mix lesních stromků. Vše proběhlo v součinnosti s dalšími složkami fungujícími v obci. Druhá skupina žáků se věnovala práci na místním sportovišti. Druhá část žáků nám pomáhá s úpravou terénu na inlineové dráze v centru volnočasových aktivit, kde nám pomáhají pro zakládání nového trávníku. Zaměstnanci obce ještě budou provádět úklid silničních příkop, které jsou směrem na Kobeřice, Sudice a Strahovice. V dětech je nutno úctu k přírodě a smysl pro pořádek pěstovat již od útlého věku. A tak se zapojili také ti nejmenší děti z mateřské školy. Odměnou za tvrdou práci byl čas strávený u táboráků s opékání párků. Takže jsem moc rád, že se to podařilo a zároveň bych chtěl samozřejmě moc všem poděkovat. Jednak samotným žákům základní školy, pedagogickému dozoru, zaměstnancům obce, našim myslivcům pod vedením pana Ludvíka Peterka a samozřejmě taky našim nejmenším dětem z naší mateřské školy pod vedením paní ředitelky a všem, kteří se podíleli na přípravě a na realizaci dnešního Dne země v Rohově. Z Rohova Markéta Plačková.